Vážení posluchači, ještě jednou se omlouvám, že takhle v domácím se, protože v domácím a v meditačním křesle se cítím dobře a uvolněně a protože nemám nic připraveného k velmi těžkému tématu třetí světové války, protože mnozí se diví, že nějaká třetí světová válka byla ať se mohli v novinách dočíst, že v třetí světové válce studené zvítězily Spojené státy a tak dále. A ty následky vidíte kolem sebe. A teď jde o to jenom rozebrat, kde, kde byla, jak byla, proč začlo, proč začala a jak skončila jinak, než se předpokládá a vykládá protože to, co je známé jako obecně, tak to se dočtete v historických a mediálních kruzích. To, co chci já zdůraznit, je duchovní pozadí tady těchto jevů. To, proto to vůbec říkám a proto do toho zasahuju. A říkám jen svůj názor a nepotřebuju, abyste mě věřili, aby mě kdokoliv věřil a nechci poslechne to, co já říkám k výkladu třetí světové války a to, co slyšel dosud a sám si vytvoří za sebe svůj názor. Tak tedy třetí světová válka, její základní princip bylo, že se utkala Anglosaská mocenská skupina, to je Anglie s, se Spojenými státy, s ruskou mocenskou skupinou. A to je ruská mocenská skupina komunisti, je nebo byla velmi ostře ateistická skupina, agresivně ateistická. To byla její vada. Její přednost byla, že se opírala o obyčejné lidi a dávala jim lepší podmínky a podněty, a řekl bych, že se opírala o ty nejnižší vrstvy. Její nevýhodou další bylo, že byla opřena postavena na nenávisti, takzvaný třídní boj a třídní nenávist, a z toho brala sílu to je satánská síla. Západní byla chytřejší v tom smyslu, ta anglosaská skupina, že předstírala, že je duchovní a předstírala podporu církví a ve skutečnosti byla čistě, byla zrovna tak ateistickou, neboli utkali se dvě ateistické skupiny a v pozadí se začala tvořit, ani si toho tyto dvě všimly, protože jí opovrhovali agnostická skupina čínská. A já vysvětlím mnozí agnostika a agnosticismus nerozumí a gnoze je nepoznání. To znamená, to je skupina lidí, kteří ví, že existuje nehmotný rozměr reality, ale nevidí do něj a je nepoznatelný rozumem, proto ho tak nějak berou do úvahy, ale ne, nebojují s ním. Nebojují s ním o Katě. A zakladatelem, jenom malinko odbočím, byl Mao Tse tung a to na základě jeho vlastního poznání, poněvadž on vždycky a jako diktátor vždycky se opíral o vlastní poznání a to je takzvaný, takzvaný, velký pochod čínské armády. A ten, byl, ten se odehrál tak, že japonská armáda Mao Tse komunistickou armádu porazila a sevřela v malém údolí a hrozilo jí úplné zničení, to posledního. A odsud vycházela jen, bylo možné uniknout jen jednou stezkou pro zdatné, zdatné turisty a horolezce a to pro úplně vyčerpanou hladovou armádu s plnou polní v podstatě se zdálo být nemožné. A Japonci se chystali příští den, že je rozstřílí dělostřelecky těch zbývajících 20 tisíc malcitungových stoupenců a tím ukončí éru komunistické armády čínské. Jenže Mao by poradil nějaký ten tibetský věštec, že mohou tou stezkou ty vojáci projít úspěšně, když si budou každou čtvrt hodinu masírovat dva body na noze, jeden pod kolenem a jeden ještě kdesi, a že to jim dodá takovou sílu, že i pro plnou polní, pro horské to tak Mao nařídil. Všem se to naučit a v, když se set mělo, tak každou čtvrt hodinu se zastavovali a masírovali a procházeli tou horskou stezkou a přičemž zpětný odřad dělal randál v těch stanech, aby nic připravující se Japonce nic nenapadlo s letectvem a s dělostřelectvem. A k úžasu 50 km celá ta armáda unikla. A to je ten onen oslavný Mauv Velký pochod, který zachránil armádu. A zachránil právě jenom na základě tady této akupresury. A tím Mao za, zanevřel na všechny ostatní medicíny a propagoval čínskou medicínu právě podle tohoto mudrce. A e, proto se vrátil, sice vylašoval, že je komunista, ale ve skutečnosti se podržoval starého čínského, staré čínské filozofie taoismu a konfuciasmu. A tím se odlišoval od e, bolševismu, který všechno toto zavrhoval. Typické u nás je naprostá pavěda čínské e, akupunkturní a akupresurní vědy a jakýchkoliv čínských poznatků, e, vyhlašovaná zejména anglosaskými e, materialisty, ateisty a našimi Sisyfy. To, ty, ty prostě to, tam vznikl ten rozdíl. A z toho vznikla podpora tichá duchovní, že Čína se po Maovi dostala to Tenga a tak zrostla na současnou velmoc. Ale to jsme odskočili od té třetí světové války, protože američani, číňany vůbec nebrali do úvahy, že prostě jako známá nadřazenost, nějaký divoši a ty, co tam dělají, to nás moc nezajímá. A soustředovali se na Rusy soustředovali se všemi prostředky po skončení druhé světové války, zjistili, že ruská armáda, pokud je opřená, pokud se do toho opře skutečně ruský lid nikoli v komunisti, tak jsou k neporažení vojensky. A je známý jev bojů anglosaských armád a, bojů, a armád, které za anglosasy bojují, že bojují Anglie vždycky do posledního francouze, do posledního rusa, do posledního jakéhokoliv spojence, ale nikdy angličani samotní to jádro nebo američani do války nestupují, když tam vstoupí, tak všude jsou bytí, jak to. Takže způsob organizace, takže po rozpadu Velké trojky a ta Velká trojka, Roosevelt, Churchill, Stalin, se dala dohromady jen proto, Churchill bytostně nenáviděl Stalina a Rusko, a uh, Rusel sledoval spíš to, co by se dalo vyrazit surovinového z Ruska uh, pro americký průmysl, ale uh, poznali, že Hitler je prohlédl, uh, vybudoval takovou armádu, proti níž nemají žádnou šanci a že vlastně jsou schopni ho porazit Hitlera jedině tří dohromady. A sice hospodářský ho zmáčkne anglosaský brok a vojenský ho porazí rusové. A až válka skončí, tak zmáčknou Rusy hospodářsky a dostanou je pod svou kontrolu. To byl Churchillův plán a plán těch, toho klubu v zákulisí, který ve skutečnosti vládne v Americe a v Anglii. A toto dobře samozřejmě Stalin věděl a připravoval se na další válku a své těžiště postavil na sílu, síle své armády, to je opravdu Kutečně sovětská armáda a ruská armáda je, řekněme, bojo, bojeschopností se plně vyrovná Wehrmachtu a je početnější. Čili jakmile skončila druhá světová válka, tak začala polarizace a ta polarizace se nesla v tom duchu současně duchovní války. Opět nastala situace, kdy východní blok neboli Sovětský svaz udělal chybu nebo hřích proti Duchu Svatému, neboť se zavázal v Jaltě a v postupy, že ty země, které dostane pod svou kontrolu, ponechá. Vládám jejich lidí. To znamená, u nás měla vzniknout relativně nezávislá, neutrální Československá republika. A v, v Polsku, v Německu, v, v Rumunsku a atd. Ale eh, jaksi opatrný nebo rozjásaný Stalin nařídil plně převzít kontrolu a zlikvidovat všechny, který. Eh, který by prováděli jakoukoliv politiku neutrální nebo e, v tomto smyslu. A tím se vytvořil takzvaný sovětský blok. Jediný, který se spříčil, byl kat jugoslávského lidu, jak to známe, s tvorby, s tou sekirou e, Týto. Ten řekl: Já jsem samostatný a nebude mě diktovat nikdo ani z východu, ani ze západu. A tvrdou rukou doma udržoval pořádek. A, i, a, a teď vznikla situace těch dvou bloků, ale západ si byl moc dobře vědom, anglosaský vládnoucí blok, že nemůže Rusko, zdolat vojenskou silou pozemní. Proto sadilo na ty atomové bomby a letectvo. Jenže to samozřejmě věděl a tušil Stalin a budoval to tež, takže byl velmi málo pozadu za, za anglosasy v té vojenské síle a všechno, co měl, všechen potenciál, poněvadž měl ten potenciál menší, tak soustředil na zbrojení. Proto ten rozmach a jako blahobytu lidu nebyl na východě, a navíc ještě ta cestná idea všechno kontrolovat a zajistit, jak, zničit jakékoliv malé podnikatele a soukromníky byla cestná. A rovno, zrovna, tak v sovětském bloku byla cestná cestný boj proti církvím, náboženstvím a tak dále. A všude se propagoval bojovný a nesmyslný ateismus. Mis to je přímo v rozporu s duchem svatým, neboli s, s, se smyslem života člověka, protože člověk nežije proto, aby konzumoval, ale aby duchovně vzrostl. A k tomu potřebuje kromě materiálního zabezpečení i Duchovní rozměr, protože vším poznáváním stvoření na všech úrovních, to je vědeckým, společenským a duchovním, se při, poz, přibližuje poznání stvořitele samého, protože ho vidí v jeho díle. Může vidět. A oni toto zablokovali. Proto, pozvolna, jako ta energie, která vycházela z, která koncentrovala tu, to hospodářství a umožňovalo opravdu velký rozvoj a rozmach, tak najednou slábla a slábla a slábla. A na západě naopak nastal veliký řekněme, rozvoj životní úrovně zestup a ten vzestup životní úrovně umožňoval tu ideologickou diverzi. Vidíte, jak vy se máte a jak to vypadalo ty hrůzy v 50. letech, kdy vrcholem byl párek s houskou a to na západě, jak si hodují a tak dále. A umožňovalo to i přetahovat na základě překupování mozky. Američani mají, měli založenou speciální službu. Můj spolužák Velček byl jejím zaměstnancem. To byl uprchlík do západního Německa, který zpravodajská který, služba označovala schopné lidi na východě, jak z umělců, tak z vědců. A ty pak lákala, když pozvali je na sympozium, na kongres a tak dále. A když přijeli, tak jim nabídli takové myšle, takové eh, nabídky finanční a materiální, které eh, byly prostě nesrovnatelné, eh, které se nedali odmítnout. Eh, můj bratranec měl, eh, ten měl, spolužáka velmi nadaného matematika a um, um, 21. Srpna, nebo 22. srpna zazvonili u něj, byl v Akademii věd, a zazvonili u něj dva nenápadní mužové a jestli mohou dovnitř amerického velislanectví, a um, podívejte se, my známe vaše práce. Kdybyste chtěl, tak tady máte smlouvu, okamžitě pas do Ameriky a um, Všecko zajištěno na cestu. Teď je na, na hranicích 21. srpna chaos. Přejdete do Německa a máte tam takové podmínky a zajištění, můžete okamžitě. Třeba ani nemusel být tak super výkonný tak to udělal s celou rodinou, zmizel v Americe. A tak se odčerpával. Nýbrž tam šlo jen o oslabení toho počtu nadaných lidí, z kterých a on říká, já jsem jim říkal, když máte naš, náš šéf, je jaký matematik, ne, ne, my známe všechny jeho práce, my máme zájem o vás. Jo? Podle prací. Čili eh, přetahování mozků všeho kalibru, to je i hokejistů, Takový hokejista Jak ten eh, dá eh, gól, a dostane jeden milion dolarů. A to bylo něco eh, v ideologické válce pro všechny čutače u nás. Eh, stát se, dát gól za milion dolarů, to by bylo. A eh, pak hýří někde v těch střediscích zábavy a to všechno. A takže to byla ideologická součást války, přetahování těch mozků, protože eh, oni, jako ateistická spolek, eh, nedovoloval eh, rozvoj intuice a tím geniů. Protože víme eh, od Platona, že eh, li, ličtí geniové neexistují, že existuje jen duch. Který je schopen se uvolnit, nahlédnout do světa ideí, neboli do duchovního světa, kde je všechno hotovo, kde všechny vynálezy a všechno, co je možné, je možné, a vrátit se zpátky do těla a pamatovat si něco z toho, co viděl, a to potom napíše, a pak je géniem. Jo? Ostatně já se opírám o stejné záblesky při tom sledování. A čili žádné schopnosti supraný brž, jen schopnost eh, duše vnik eh, napojit se ve světě ideí a přines odsud něco. A toto ateistická škola a ateistický způsob myšlení neumožňuje. A umožňuje to jen s takovým samorostům, který se utrhnou všemu vědeckému myšlení a duchu doby, neboli duchu satana, a dovedou se tím pádem vymístit. A dostat mříkově, to je mžikový zážitek. A oni v západní způsob vzdělání toto neumožňuje. Tam se geniové nelíhnou a když tak někde úplně mimo a ty potom nakupují za peníze, za výhody. A když e, to v Rusku je e, přestěhováno, by, přestěhována Byzanc a její duchové, a Byzanc neboli Konstantinopol byl duchovní střed e, antické civilizace. Z Říma se přesunul do Byzance. A ta tam přetrvává dosud. A je zdrojem Tý duchovní energie, která cítí e, tu vládnoucí skupinu v pozadí e, v Rusku. Čili vytvořily se dvě vládnoucí skup dvě skupiny usilující o světovládu. Anglosaská, která je e, zákeřně ateistická, a bezábranově přehlížívá k vůči místním eh, kulturám a národům. To jsou všechno pro Američana a pro toho Supermana jsou všechno to divoši. Protože on má peníze a dolary a to si všechno koupí. A když to v Rusku je to složitější, tam stále přetrvávají ti, Mudrcové tajgy a zvenkova a z lesa. Živení tou byzantskou skupinou duchů. Třetí skupina, o které jsme se zmínili, je ta čínská. Ale to je teď mimo, to byla přezírána. Na Češ nastalo soutěžení těchto dvou skupin o světovládu. A e, to soutěžení probíhalo v podstatě úspěšně, úspěšně ji do roku, do Stalinovy smrti pro e, ruský blok. Ten e, se tak rychle zotavil a získal tolik atomových zbraní a měl pře, převahu, že to vypadalo, že e, e, zvítězí. Jenže Stalina zabili a on už byl starý, který musel být jasnozřivej, zrovna tak, jak jasnozřivej byl, jak je používal metody a to všechno, to je věc druhá. Možná, že jinou možnost neměl, ale zrovna tak byl jasnozřivej a jasnovidnej Hitler nebo Churchill nebo i Roosevelt. Ti, a, a oni a, a, po Stalinově smrti tam nastoupili k moci diletanti a v podstatě rozrušovali ty přednosti, který, a, které zavedl Stalin, a nedělali žádné nové přednosti. A čili ten, ta touha po socialismu jako spravedlivějším řádu usil, umožňujícím rozvoj všech, nejen bohatých, a neklanících se penězům, byl, byl, se stával zřejmý a první, to máme tu přednost jako Češi, na to přišli ne, že kontrarevolucionáři nebo stoupenci kapitalismu v, v Čechasku, ale čeští komunisti, kteří vybavení intuicí zase z jiného důvodu viděli, že tento druh socialismu nemá dlouhodobě šanci a tudíž začali vymýšlet, operace na jejich zlepšení a vymysleli takzvaný socialismus s lidskou tváří. Jak prohovořili pár myšlenek, tak ty se šířili jako oheň a rychle zachvacovali všechny, protože věděli, že mají pravdu. Jenže tato pravda e, za, byla zachycena jak na západě, tak na východě. Kdyby myšlenky, které ty revizionisti, oportunisti a sionisti v Čechách vymýšleli, jak se říkalo, se uchytili, tak ten sovětský blok se mohl zlištit a tu vojenskou převahu převést i do převahy ostatní a začal být ohrožován západ. Proto začala silná diverzní akce vůči KSČ a těm revizionistům ze západu. Nikoliv on si myslí, že z východu. A to těmi kanály naznačovali zpravodajské služby, že ti revizionisti, sionisti a oportunisti jsou v podstatě západní agenti, kteří chtějí uh, uchopit moc a rozvrátit lidové zřízení. A štvali ten sovětský blok a zejména ty zatmělí fanatiky komunisty a teisty. A proto vidíme, že největší štváči proti obrodnému procesu byli Walter Ulbricht, neboli Kozí Brada, Gomulka v Polsku a Kadar v Maďarsku, kteří neustále intervenovali u Brežněva, aby vojensky zasáhl proti těmto soudobým revizionistům. A u vojenského vedení. A tomu se příliš nechtělo ruskému vojenskému vedení se nechtělo moc zasahovat a speciálně Brežňovi, protože Brežněv se pohyboval v Čechách po válce a věděl, že rusové jsou v Čechách oblíbeni a že musel mít hlášení, že to vyvolá odpor a prý, když viděl ten odpor 21. srpna, tak prý plakal nad tím podle svědků, protože věděl, že nastal tvrdý, tvrdé střetnutí názoru českého národa ve většině s tím zasahujícím bez. Oni neměli zlý úmysl, oni měli úmysl obnovit tuhý, tuhý polostalinský režim, jenže tupý. A e, v, dál se to dokumentovalo taky tím a zdůvodňovalo, že se e, přisunovaly rakety a tak dále. Rakety se mohly přisunovat e, e, do Německa a tak dále, atomové, že to přisunovali, ale, e, v, jak chtěli, ale to nemohl být důvod z tohoto, z tohoto principu. Obě strany věděly, zjistili, obě mocenské skupiny, že kdyby došlo k plné atomové válce, tak v podstatě život na Zemi zanikne. V podstatě se stane pravěkým, jak říkal Einstein, jakými zbraněmi bude vedena Třetí světová válka, nevím, ale čtvrtá oštěpy a klacky a, a, a v, proto se maximálně vyhýbali globálnímu střetnutí atomovému, protože obě strany věděly o tom vzájemném sebezničení a drže, udržovali si tento odstup. Jenže hospodářský východní blok a ideologicky, ideologicky zejména po 21. srpnu 68 si může každý všimnout, ověřit, jak padly z komunistické strany Francie, Itálie a tak dále na bod stali se naprosto nepřítažliví. A konzum a sociální zabezpečení se stalo tak, že uspokojilo i ty nejchudší na západě a vůbec nebylo třeba toužit po osvobození sovětském a o osvobození o vykořišťování, protože řekněme, tu poň obecný, jemu vykořišťování jedno, nebo duchovní otázky jedno, hlavně když má si konzum, Zoom. Čili dá se říct, že ideologicky, totálně komunismus a ateismus na západě prohrál, a na východě vznikla v tom vedení. To samozřejmě zaregistrovali, a ne v tom vedení UVOV a tak dále, Sovětského svazu, nejbrž v tom zákulisním vedení. A to zákulisní vedení se rozhodlo, Provést opatření, um, už vě, samozřejmě vědělo o tom, co jsem říkal, o tom Messingovi a o paradigmatech, a už to znali i z Číny. A rozhodlo se, že tedy musí o rozšířit marxismus, leninismus, a nebo respektive vůbec vědu o řízení státu a světa o normální jevy. A Napokyn sovětské KGB začaly vznikat všude prognostické ústavy a začaly všude vznikat eh, kahudův psychoenergetická laboratoř a tak dále. Jenom proto, aby kontrolovali eh, nebo zjistili, co je možné a co není možné. V, tam jsem třeba Kahudová psychoenergetická laboratoř, protože s Kožiškem jsem byl jedna ruka, který byl členem a mám poměrně z několika členy poměrně dobrou informovanost o těch jevech, na který zuřivě cvakali jako na pavědu takový různí Sisyfové a takový, takovej ten spolek těch zběsilých ateistů, že a, a, a proč Kahudův ústav? A pak se vrátím k prognostickému. Kahudův ústav mohu říct z nejbližšího, protože už jsem říkal, že Kahuda učil s mým otcem eh, od roku 39 do roku 43, než byl otec totálně nasazený na gymnáziu eh, legionářská třída kapitána Jaroše. Eh, a on tam učil matematiku, a byl dobrý matematik a byl velký komunista. Můj otec byl silně věřící a eh, lidovec ale velmi dobře tak, jak se, se snášeli. A když potom byl ministrem školství a, a šéfem, a, a, tak a, ho z popletenosti, protože Kahuda prosazoval a, matematiku jako matematik, a, to, a, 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 a ty se snažili matematiku jakožto vědu, která vede k myšlení, rozumu a logice, tak všichni chaotici se snaží vytěsnit a zavec americké vzdělání, to je z doby Marie Terezie, aby každý podaný uměl číst, psát a počítat a víc nepotřebuje. Dál si přečte v novinách. A v tenhle Kahuda byl Tedy agentem KGB od předválky. A když byl vyhozen těmi studenty, nebo v, za toho pražského jara, jak studenti volali: Dejte nám kahudu, dáme mu Nahubu jo, před ministerstvem, tak byl zbaven ministerstva školství v obrodném procesu. V podstatě nevině, protože on tam zastával, prosazoval prosazoval kvalitu a logičnost, co se dalo proti blbcům, který byli schopni zničit úplně všechno to blíti, taky svazáci. Mládež vede Brno po blblí. 20letí, 30letí poblblenci eh, diktovali v 50. letech všechno a jak tak jak dnes. Jo? Eh, zatímco v normální společnosti eh, starci, eh, jak si eh, mají právo a rozhodují, tak eh, pozná se satanisty, ty, co jsou ovládáni tělem, to jsou eh, ti 20letí, tak ty mají nejvíc rozumu. A e, totež se dílo v tedejších, takže Kahuda byl úplně odstaven. Je, když došlo ke konzolidaci, tak si napokyn KGB, e, na pokyn KGB na, pomocí e, vyběhal zřízení psychoenergetické laboratoře, povolení a e, podchytil tři, 30 přes 30 nejvýznamnějších e, psychotroniků, jak jim říkal, a s tím, že do té doby byli persekvováni, a oni e, e, a e, Kahuda jim zajistil, že když budou s ním spolupracovat, za prvé každého zkoušel ze schopností. Každý má jiný přístup, jiné schopnosti. U koho našel, že má nějaké takové para schopnosti, tak tomu vystavil, tomu nabídl spolupráci s tím, že jenom mu předvede občas, co, co dělá, jak dělá, řekne a víc nemusí povídat. A dal mu průkazku spolupracovníka psychotronické laboratoře. A řekl: Když k vám přijde STB, ukážete spolupracovníka a už se s nima nebavte, eh, oni musí vyřídit všechno se mnou. Čili každý, kdo měl průkazku, eh, jak si eh, nemohl být perzekvovan jako ten pavědec, který cosi, eh, jako diagnostikuje léčí, lidový léčitel atd. A e, toto byl Kahudův e, psychoenergetická laboratoř. Jenže Houf Sifu e, si usmyslela v, e, v normalizaci a, a taky na Kahudu, že je to pavěda, aby něco, e, jak si, že vůbec bez jakékoliv atestace vědy a že to je nevědecké, a co tam pořádá za, za vůbec za paraorgie, tak. E, e, Kahuda si vymyslel takzvanou mentionovou teorii, že existují nějaké neznámé částice mentiony a ty pomocí nich se dosahuje těchto zvláštních výsledků a že bádá tyto mentiony. A tuto práci jako opublikoval a tím se zaštítil, zase umlčel na nějakou dobu. On sám tomu samozřejmě nevěřil, protože, jak říkám, mluvili s otcem e, důvěrně, takže on sám tomu nevěřil, ale bylo to uděláno tak, že to načas umlčelo e, kritiky tady těchto pavědců. A e, prostě e, třeba, Kožíšek mě říkal, jak byl zkoušen těmi stoupenci Sisyfa, které ho předvolali a měl určovat z, z diagnózu jenom, jenom z podpisu. Určil a komise zjistila, že opravdu má 80 pravdy s chorobopisem. teď v, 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 tak namítla, že Kožíšek je pouze Kožíšek, spolupracující s primářem Olivou z Hustopečí, je pouze zdatný grafolog, který z písma pozná určité odchylky a z toho odhadne nemoc. Tak dělali další typ pokusů. Primář Oliva odstřihoval pramínek vlasů, dával do obálky, posílal kožiškovi, to jsem já byl u toho, kožišek vzal pramínek vlasů, namaloval diagnozu, poslal na zpátek. A primář Oliva to sestavil a opět zjistil, a k tomu musela i nezávislá komise potvrdit, že má v podstatě 80% schodu s nálezy. Že jako to je pravděpodobnost není možná. A tudíž ten, tudíž ten, se mě chlubil certifikátem, Karel Kožíšek, že má jediný, všichni vykládají, ale on jediný má od Sisyfu, že 80% správnost, potvrzenost, z z vlasů, Jo? A to, to byla, znám další z té, z Paseka, Ferda a, a, paní Bohunka Siochová a tak dále. Z Kahudovy společnosti, která byla mimořádně kvalitní a dobrá a byli pozváni i do Moskvy, lítali, protože v Moskvě to bádali rovněž. A nejen tady v tomto smyslu, ale to Řeknu, co nebylo řečeno, i v tom smyslu, že je možné pomocí těchto parametod zjistit, která z možností ve výzkumu je správná a která je nesprávná, protože vždycky je několik alternativ a možností a vysvětlení, a tím jít daleko rychleji ku předu. A to vysvětluje to, že ruská věda má řádově desetkrát menší prostředky k výzkumu po všech stránkách a je lepší než americká. Jsou spíš o, rok, v, o krok vpřed. A já vím, že používají tyto metody a, a že to bylo svého času a víc podrobně o tom nevím. Čili oni tyto metody para vnímání, rozvinuli nenápadně a utajeně v Rusku. A až to došlo, až se stal šéfem KGB Yuri Andropov. A ten řekl Tyto metody jsou para, zkusíme i vědecké metody. A založil všechny prognostické ústavy, které ve všech zemích prognostické ústavy, kde vždy do čela toho prognostického ústavu byl postaven vysoký spolupracovník KGB, u nás plukovník Komárek, proč byl plukovníkem KGB, se domyslí každý. Může domyslet s tím, že Komálek byl jediný muž, který měl přístup k Fidelovi Kastrovi a k Fidelu Castrovi nesměl z důvodu strachu z atentátu nikdo z menší hodnosti než plukovník KGB. A čili s ním hovořil a jezdil za Kastrem a hovořili spolu. Castro byl také velmi mimořádně disponovaný a nadaný. Proto taky odolal tomu šílenému tlaku po všech stránkách a 50 atentátům, které na něj byly učiněny. Prohlédnul vždycky e, všechno. A e, takže ten e, e, komárek se stal šéfem, ale on tam nemohl e, vzít e, nějaké e, stoupence nebo e, e, agenty KGB, protože to by bylo k ničemu ty jsou spíš tak jak pepkové, vyskočové, on tam musí vzít stejným způsobem, jako Kahuda zaštítil ty para psychologi, nebo paranormální, tak v komárek zaštítil všelijaký nadaný a nezávislý myslitele, včetně Myslím si, že včetně lidí, kteří jsou členy zednářských loží, a vzali je do prognostického ústavu a dali jim úplnou možnost s tím, že všechny, co vybádají, musí dát jemu k přečtení. Nebo k čemu dojdou. A tak vznikl Český slavný český prognostický ústav, kde byly jen na dané osobnosti a, a pracující pod kontrolou. A kdo ví, jakých organizací ještě skrytých dalších členové, ale byli chráněni a nesměli být jaksi e, e, vytěsněni, protože e, e, je svou autoritou e, e, komárek zaštiťoval. A smyslem těchto prognostických ústavů bylo zjistit, proč zaostává sovětský blok v hospodářské oblasti za západním, jak to odstranit a jak tedy získat převahu nejen vojenskou, ale po všech stránkách a e, zajistit si světovládu. E, tento blok mu nahlásil, respektive všechny tyto prognostické ústavy a nezávislí badatelé zjistili, že v dlouhodobém, v dlouhodobém soutěžení toho hospodářského uspořádání Západu a sovětského bloku je sovětský blok odsouzen k úplné porážce. A proto se Jurij Andropov, když se stal současně i prvním tajemníkem KSS a chytil všechny kanály moci, rozhodl provést eh, takzvanou přestavbu, v podstatě obrovskou reformu. Jenže eh, a vzal si k dalšího schopného, ne se zlým úmyslem, ne jak říkají, že agent Gorbačov a tak dále, že nebyl žádný, ale vzal si k sobě zase schopné lidi a nasadil potom, určil Gorbačova jako následníka k provedení přestavby celého bloku tak, aby vlastně provedl socialismus s lidskou tváří v celém východním táboře. A Jenže neměl metody, protože to byli ateisti. Oni nezačali u té první věci. První věcí je, člověka je duch. A na, na principu uh, ateismu se reforma nemohla uspět a skončila tím krachem, jak skončila. A když začal, začal se blok rozpadat mocensky, tak e, zase to skutečně vládnoucí jádro se rozhodlo provect, e, provedli v podstatě totež, co velký Mao pochod, e, pochod, e, velký pochod, e, který se zdal neuskutečnitelný, v tichosti přetáhli všechny klíčové věci z, ze zemí ovládaných a ze zemí Sovětského svazu do Ruska, včetně atomových zbraní a celého toho mozkového trastu a tam ukryli a zevně to vypadalo, jakože se, nebo všichni si myslí, sovětský blok se zhroutil, je to poloviční pravda. Lid začal jásat, že má banány, to už současně z Čechů vyprchalo, začal jásat, že může cestovat, což taky vyprchalo davy miliony uprchlíků z zemí, které se jen plodí a nedovedou se uživit, se hrnou do Evropy a v rychle, rychle skysl tla, tva, tvář těch, co jásali nad velným pohybem. Volný pohyb způsobil volný pohyb parazitů a zárodků, a v podstatě rozvrat mravu, protože každá země, každý kraj si udržuje určité zvyky, v nich jsou zakotveny duchovní základy a určité duchovní principy, a najednou vlastně neplatí vůbec nic a může se úplně všechno a, a, a v, tím se začala rozpadat. Na západě nejen kultura, ale umění, věda a všechno, protože typické to, co pozorujeme teď a to, co od doby skončilo za doby Františka Josefa, kdy umění bylo uměním zachytit krásu a harmonii neboli části vyzařování božího. Celé umění bylo umění krásy a harmonie, kdež to současné umění rozvinuté výstavby kapitalismu je umění hnusu, disharmonie, a začalo to Pikasem. Namalu, namaluješ... Pěš, e, Hranatou hlavu a, a trojúhelník dozadků a úžasné umění, a milionáři platí velké tedy za úžasné umění Picassovo a celého moderního umění. Naprosto totéž v hudbě. Hudbu je možné slyšet, zatímco úžasné symfonie a, a klasická hudba je ducha povznášející tak současná hudba je ducha rozvracející a rozvracující, rozvracející vitalitu a tomu se dostaneme ve čtvrté válce. Čili začalo obrovské nadšení z přílivu banánů a ruská vládnoucí moc se stahla do Ruska, ale zůstala a přebudovala se a udělala onen velký pochod jako velký mao a taky pomocí para prostředků. A taky přišla k tomu, že na prvním místě je duchovnost, proto už Rusko není žádná ateistická, nejbrž v současnosti je to z těch západně civilizačním okruhů nejduchovnější oblast protože se vrátili k pravoslaví a mnozí viděli, jak eh, eh, soudruh Putin, nebo respektive prezident Putin, to už není soudruh, eh, dělá křest, pravoslavní křest do studené vody eh, na Nový rok. A pravoslavná církev se ob, obnovila v celém Rusku. A dneska, když se udělá anketa, kdo se hlásí k ateismu, zatímco k ateismu se v Česku přihlasuje ještě hromadu lidí z údolí tupých hlav, neboli konzumenti, tak v Rusku tam už ateistu nenajdete, vždycky je přihlášen k, některé. k některé. Zdobrovolně může si vybrat a tak dá, už se necítí být ateist, ateistou. Čili tam nastal Úplně jiný, jiný rozměr a jiný vývoj. A to je také vidět na tom, právě přiklonění k duchovnosti způsobilo, že se obnovil duch ruského národa a jeho síla začala vzrůstat. Naproti tomu rozklad duchovní na západě způsobil, že přednost se stala zátěží. Zátěží toho druhu, že z nadbytku peněz nakupují zbytečnosti, vyhazují a odpadní hmoty hrozí, že. Západ se promění jedno velké smetiště, tak jak to vidíme v těch vybydlených oblastech jistých osad na Slovensku nebo tak jinde. Že v takové smetiště hrozí se proměnit celý západ. A vlastně se pohřbí pod vlastními odpadními hmotami a pohřbí se z důvodu nedostatku surovin k výrobě dalších pseudovýrobků a pseudopotřeb. A tím bych řekl, že tedy ta třetí světová válka, válka se vedla prostředky hospodářskými. Opět, byla to takzvaná studná válka, naštěstí. Jenže e, takovým způsobem, e, že e, ten anglosaský blok použil obvyklý trik, už z první světové války, jak jsem to líčil, že v podstatě zjistil, že německá armáda je neporazitelná, proto může být zničen jen týl, a rezervy a na základě zhroucení rezerv a zásobování se pak zhroutí armáda. To bylo první světová válka. Druhá světová válka hodlali použít e, Churchill a vládnoucí kruhy zrovna tak e, e, u Hitlera vypěstovali Hitlera a mysleli si, máme ho pod kontrolou. Jenže Hitler byl geniální zločinec. Prohlédl je velice. A oni ho směrovali, aby zautočil a utkal se se Stalinem a na Rusko, jenže a s tím, že až budou v nejlepším, tak přijdou vyhrát ze západu. Nad oběma. A toto Hitler řekl, nenechám si v zádech nějakého takového. A proto... Porazil hladce a Churchill a západní anglosaská byla zděšena. Jak snadlo rozdrtil celý soubor, Wehrmacht celý soubor západních armád, rozdrtil do měsíce na prášek. To byl neboje prášek. A to přimělo změnit víru. A rychle se otočit eh, s úsměvem k Soudrovi Stalinovi, protože zachytili, že by opět mohli eh, pomocí do posledního Rusa eh, porazit Hitlera, protože jinak neměli naprosto žádnou šanci. Ne, naprosto žádnou šanci. A eh, ke kterémuž narovnání potom došlo, eh, jenže eh, ten Stalin a sovětský systém a ten ruský národ prokázal takovou sílu, že uh, už že by uh, nějaká západní armáda ho mohla porazit ani náhodou. Čili uh, uh, takhle uh, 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 to je takový ten pohled uh, uh, z, uh, z jiného směru. Z pohled z duchovního směru. Čili teď je situace taková, že Putinovo Rusko se otočilo daleko víc k duchovnímu a je duchovnější ti rusové, než naprosto rozpadlý západ. Čí, mezi tím mimochodem vyrostla Čína agnostická, která agnosticismus je rovněž duchovní směr a hodnotný, a také nemůže se stal třetím centrem mocenským, už natolik silným, že vlastně nemůže vojensky nemá žádný nárok západ porazit ani Rusko, ani Čínu. A naopak existuje Reálná možnost, že by se Čína spojila s Ruskem, a pak by ti ostatní neměli žádnou šanci. A jenže tam je ten, zase ta duchovnost, rozdílná duchovnost čínského mentality, která je hodnotná, a ruské mentality. On totiž, když byl na Mao, u návštěvě u Stalina po skončení druhé světové války, tak navrhl Stalinovi uh, uh, vítězství socialismu neboli komunismu je zajištěno. Tyhle ty nám nemají co poroučet, uh, vůbec nemají co mluvit. Atomovou bombou nás nepostraší, protože atomová bomba jedna zničí jenom pluk a těch pluků, když my máme 600 divizí, vy máte 300 divizí v Evropě a divize pluk je tohle, to prostě nemají šanci. Ale je třeba zvýšit tu výrobu a výroba, takže soudru Staliné, já, ty potřebuješ na Sibíři pracovníky, protože tam jsou zdroje, já tě dodám 100 milionů e, pracovitých lidí na Sibiř. Během pěti let tam vybudujeme takový průmysl že a takové zdroje, že e, prostě nebude nikdo schopen konkurence. A Stalin to odmítl protože věděl, že když přijde 100 milionů Číňanů na Sibíř, tak se Sibír stane čínskou, převládne čínská idea a vlastně on se stane vlastně přívěžkem. Rusko se stane přívěžkem. Ruský mocenský okruh. A proto Mao Zedong řekl, že je rasista a odjel rozhoščen do Číny. A od té doby se datuje eh, rusko eh, jak eh, eh, ruskočínská eh, rusko neshoda. Ale ta v současnosti není, protože v současnosti obě vystihli, že ti Američani, ta anglosaská mocenská struktura chce ovládnout ty dva. Z Číňanů udělat ty otroky pracující a z Rusů e, udělat suro, zdro, zdroje surovin. A proto z, e, hrajou v podstatě si do karet. Když byl prezident Si v, e, v, v Moskvě, tak si dohodli s Putinem určitou strategii. E, Myslím si, jakou, a to, to je strategie, která znemožňuje jako útok nebo válku jednoho proti druhému a dopustit válku anglosaského mocenského centra na jednoho z. Okamžitě tě by musel druhý na pomoc. A v tom případě proti dvěma nemá šanci. A čili teď je trojúhelník troj, mocenský, světový v podstatě, usilující, a to je situace jako vyhrocená. Na hrotu války, ale na druhé straně si všichni jsou vědomí, že k té velké válce nemůže dojít jen k okrajovým konfliktům, tak jak to bylo za staré éry, a nesmí tyto okrajové konflikty přerůst nějakou atomovou válku, protože to by prostě prohráli všichni. A tudíž Nastává situace po roce 2000, kdy začala válka jinými prostředky. Válka se vede prostředky, tak jak první válka se vedla hospodářsky a rozhodla, druhá válka se rozhodla silou, kde silové. A úspěšné ruské tanky a vycvičení vojáci s patřičnou morálkou v převýšit s počtem Wehrmacht ho podrtili silou až překvapivou. Tak v třetí válce byla válka hospodářská a psychologická, a v té prohrál ducha prázdný komunismus, ateismus, Čili je zjevné, že ve čtvrté válce rozhodne, která právě probíhá, rozhodne duchovní stránka věcí. A ta duchovní stránka věcí a e, e, situace na země kouli je taková, že buď lidstvo se zamyslí nad smyslem své existence a člověka. Že to není konzum, že má sice e, si může zabezpečit hladce e, potřeby těla, ale že smyslem existence člověka je duchovní rozvoj. Vítězí ten, který, e, ta strana, která e, právě vytvoří, u, je, u masy lidí, u masy všech lidí duchovní zestup a rozvoj a u le, vládnoucí elity zejména. Vládnoucí elita musí být z těch super, super charakterních a super, bych řekl, duchovních a na boha vázaných lidí. Nikoliv, jak je to teď, že vládnoucí chunty jsou ti největší ateisti bez v podstatě gangstři, kteří se před různými machenecemi dostali k moci. A v podstatě lhaním. A myslí si, že svět je skutečně, že svět je skutečně, jak si, jenom hmota. A že neexistuje ten další neviditelný, ne jeden, ale zřejmě několik neviditelných rozměrů, které občas zasahují a zasahují a způsobují ty irracionality v racionálním vývoji, který probíhá a který by se dal odhadnout rozumem. Nikdy nedošlo k tomu, že by rozum domyslel něco dokonce, a nenastal iracionální zvrat. My jsme přímo teď právě, že byla rozpoutaná ta další čtvrtá válka, ta je biologickými prostředky uprostřed toho. Ale to bych chtěl speciálně pojednat o průběhu, o těch prostředcích čtvrté biologické války, a, a jejich výsledcích a musí skončit z vůle stvořitele a neviditelných sil skončí nepochybně vítězstvím systému, který se nejvíce produchovní. A v důsledku produchovnění dostane, dostane prostředky, jak se nejen ubránit, ale v podstatě ideologicky bez války a bez výstřelu z, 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 nechat zaniknout ten jiný svět. A podle mého hledu je to v dvou nebo třech knížkách, které jsem napsal, Láska muže a ženy, nebo Češi na prahu třetího tisíciletí, během 200 let, ten jsem napsal 93. Během 200 let dojde k úplné změně člověka, to je i, i vizuální změně, postupné. A sice homo sapiens sapiens se změní v homo, spiritualis, nebo jak by se to dalo říct, duchovního člověka. Sapiens, sapiens, to je dvakrát moudrý a to dost vystihuje, ani ne tak dvakrát moudrý, jako, jako vychytralý. Člověk vychytralý, to je sapiens, sapiens. Vyčurávat, s čím se dá. Člověk vyčuraný je správný překlad sapiens, homo sapiens, sapiens. A e, e, proto to tak vidíme, že v podstatě takzvaně nejúspěšnější jsou ty nejvýčuranější v tomto systému. Jenže ten je e, tento systém, e, celý západní systém je v pádu, v rozkladu, a nemůže to nějakým způsobem nikdo udržet. I když teď končí veškerá demokracie a nastupuje, nastoupí zřejmě nějaký diktátor, tak ten diktátor to přivede k stejné parodii, jako je to dost dobře líčeno ve Švejkovi. Bude dávat diktátor pokyny i na tom, co člověk má jako činit na záchodě a pokyny, jako, kdy se má uklonit na západ a kdy na východ a podobně, v, v podstatě, prostě diktatura přivedená domělou chytrostí k úplné blbosti a zvrhlosti a paranormálnosti. A ty rysy toho už je vidět. A speciálně jako Češi, jsme zvyklí na změny těch paradigmatů a, a režimů, tak e, dovedeme e, to posuzovat a už to, myslím si, že už to vidí většina lidí, ten všeobecně, e, všeobecně se vkrádající rozklad do čehokoliv, který, si, který je pod heslem, který měli komunisti, také rozkládající e, e, všechno poručíme větru dešti. A jak poručili, je známo, chtějí poroučet živlům, andělům a silám neviditelným. To je dost legrační představa. A pro mě ale pro mnoho je to strašně lákavá představa, když se odstne ve funkci, zejména za nějaký úplatek a přímluvu koho si, jak si. A v životě nic nedokázal, je mu 30 let a stane se předsedou parlamentu nebo něčeho takového, nebo ministrem, těrasky s majorom v jiné podobě. Je to vidět na to, to prostě za starého Rakouska, dejš mu pámu slávu, nebylo možné, aby se ministrem stal někdo v, jako nějaký mladíci. Museli mít za sebou výkony a, a nebo a, to, co udělal v životě a tak podobně. A Nějaký takový ministři Marek Benda, no to je k popukání. To přece ministrem se může stát člověk, který za život toho mnoho vybudoval, je mu 70 let, má tudíž těch 50 let zpátky přehledu a je v plné síle. Čili v pár může to. Za pozná lidi, rozestaví je, udělá si správný poradenský zbor a ne poradenský sbor s z takzvaných graduovaných a ty nejhorší ze všeho je, že prostě dříve bylo na graduování ve vědě velmi přísné parametry a na to stát se profesorem a, a i komunisti dokonce na to po prvním šílenství 50. letech na to dbali, tak teď můžete gradu, se graduovat profesorem na sex slepic, prací ohledně sexu slepic a jste profesorem a jako profesor můžete být rychle přímo v poradním ministrem nebo a tak podobně. To je tragédie. To je tragédie, protože jako skutečně nadhled může mít jen, já to beru, abych řekl pravdu, podle sebe. Mohl bych vytáhnout tamhle e, tubus s červeným diplomem. A když jsem e, skončil v 23 letech vysokou školu s červeným diplomem, tak jsem si myslel, jaký jsem ohromný chytrouš a jak to e, všecko e, umím a znám. A byl jsem největší blbec. Když to teď zpětně hodnotím, tak vím, jak jsem byl největší blbec. Jenže od těch ostatních blbců jsem se odlišoval jedním, jedním znakem. Vychován v katolické víře s respektem k prověřeným autoritám a k znalcům v oboru jsem vždycky přes veškeré tyto znalosti bedlivě naslouchal těm starým kolegům. A nejen kolegům, ale zjistil jsem, že velké pravdy se skrývají i mezi těmi nejobyčejnějšími lidmi, to je třeba mezi ošetřovateli krav, dobytka a řezníky a to všecko. A proto si v podstatě vážím a rád vyslechnu e, názor i uklízečky, bez jakéhokoliv vzdělání, a který ne to, protože e, i v názoru nejobyčejnějšího člověka je možné nalézt stopy pravdy. A pravda je to, co mě zajímá. Nikoliv, jestli je to v módě, tak jak zavedli e, blbové e, termín býti in. Být in mě nezajímá vůbec. To, co mě zajímá jedině a hlavně, je, jak se na to dívá neviditelný hybatel tohoto světa, stvořitel. To mě zajímá. Vím, že se mnohokrát zmýlím, dokonce přeřeknu a tak, a tak dále, ale pak se opravují a celý život nedělám nic jiného, než se opravují. A proto tak s úžasem hledím, jak je možné, že byla zavedena diktatura 30 letých u nás tady a, a, a po nových volbách, jak je možné, že staří a moudří lidé nešli k volbám a jak staří a moudří lidé volili piráty a jejich spojence, to je jedno. To, a dokonce lidi, kteří se nazývají věřící, volili spolupracovníky Pirátů. To je pro mě už podle názvu. Pirát je námořní loupežník, a od jakživa darebák. A když si to dá někdo do názvu ještě, tak bych řekl, že mm, už je mm, darebák od přirození. To mm, mě osobně už pobuřuje název. A jestli to někoho nepobožuje, a zdá se mu to normální a zdá se mu to in, tak mám takový dojem, že to je projev zvrácenosti a právě zvrácenosti, na které ti to všichni dojedou a dojedou na ní, tak jak se pojal nahoru, z vůle sil, který, je nevidí a které vidím a já bych rád popsal potom v tom dalším pokračování v té čtvrté světové válce, která právě probíhá v plném rozsahu a východiska a východiska, jak jsem přesvědčen, že lidstvo vyjde z toho a vyjde na jiné vyšší úrovni. Ne jednou, ne přes války, ne přes moc. Moc a síla to jsou hrací karty Satana. Vždycky je možné to je fyzická síla, vojenská síla. Je v podstatě opřena vždycky o e, moc Satana. A nejlépe to, to vidíme na tom, jak Satan všechny tyto síly opřel o Ježíše Krista, a kde jsou ti, kteří se do něj opřeli zabili ho, a kde je duši. Ježíše Krista a jeho pravých stoupenců. To je z hlediska věčnosti, to jsou zákony z hlediska věčnosti. A tak to dopadne zase. Čili to je asi tak, co bych si myslel, že k té třetí světové válce. Sice zdánlivý vítěz, který ze svého vítězství upadl do úplného rozkladu, rozpadu a ty vlastní kladné hodnoty, které původně měl, se vlastně rozkládají